Tak Academy je vzdělávací agentura, která se specializuje na vzdělávání vlastně oblasti realit, jak osobního rozvoje, tak teoretických a praktických znalostí. Máme tady několik kurzů, od minikurzů, webinářů, odborných až po akreditovaný kurz obchodníka s realitami, který je zakončený zkouškou odborné způsobilosti. Tento kurz se skládá z 12 dní, kde je pelmel vlastně odborných znalostí od právních, stavebních, obchodních, marketingových až po praktické ukázky. Je určený pro jak začínající makléře, tak zkušené realitní makléře, aby si upřesnili znalosti a další informace. Jsem si chtěla potřídit svoje znalosti, dozvědět se nové věci, dát si dohromady informace, které mám s těmi novými, a tohle všechno jsem tady vlastně získala. Takže jsem moc ráda, že jsem tady byla, právě tady z těch důvodů, protože je potřeba se vzdělávat, ty nové věci pořád jako do sebe čerpat, a i třeba vzhledem k tomu, že být tím certifikovaným realitním makléřem je dneska asi, nebo doufám, že bude velkou výhodou. Obchodník reality, s realitami jsem se přihlásil z důvodu, že jsem vlastně člověk, který se rád vzdělává ve všech oborech, finanční vzdělání a celkově seberozvoj, takže myslím, že nemovitosti určitě byla cesta vpřed. Je to velice komplexní obor, který vyžaduje hodně znalostí a stále zdokonalování, takže asi tak. Tak ta zkouška byla velice náročná, aspoň pro mě tedy, i když jsem tomu věnoval hodně času, a jsou tam různá specifika, který si člověk nenaučí, jestli to naučí jakoby na papíře, přeříká si to, ale musí se s tím setkat i v praxi. A jinak jako bych stoprocentně doporučil lidem, nebo i makléřům, kteří už jsou makléři, aby si tady to tím prošli, aby věděli opravdu, že to není jenom o tom prodeji. Mně třeba připadá nejtěžší ten test, protože tam je opravdu potřeba si ty věci projít, naučit se je, protože bez toho by to člověk neudělal. Určitě doporučil bych to obou těmto skupinám. Myslím si i kor pro ty vlastně pokročilé realitní makléře tento kurz může být přínosem, jelikož mnoha z nich si vlastně myslí, že v tom oboru se pohybují u delší dobu, tudíž mají vlastně veškeré znalosti, které by byly potřeba. Myslím si, že tento kurz je takový způsob, který je může vyvést omylu, že je stále furt se co učit a zdokonalovat, i vlastně pokud v té branži děláte klidně 10-20 let. Vždycky si zde můžete najít něco, co vás nějak obohatí. Doporučuji všem vřele. Doporučuji určitě všem, kteří se chtějí rád. Určitě ano. A z jakého důvodu jste se ještě zeptat? Právě proto, že si myslím, že tady je velice příjemná atmosféra, že jsou ti učitelé nebo školitelé na profesionální úrovni. Kromě toho, že tady je nějaký výklad, dostáváme ještě materiály, na kterých si to můžeme opakovat, doma procvičovat a připravovat se lépe na tu zkoušku, takže byl tady dokonalý servis.